Letos před prázdninami si Naděžda Abrahamová splnila svůj sen a na střední integrované škole hotelového provozu a služeb v Příbrami udělala maturitu. Na tom by nebylo ovšem nic až tak zvláštního, kdyby jí v té době nebylo 68 let. Maturitu navíc skládala v roce, který byl poznamenaný distanční výukou, což komplikovalo přípravu i jejím výrazně mladším spolužákům. O úspěchu Naděždy Abrahamové se dozvěděla i hejtmanka Středočeského kraje Petra Pecková, která jí proto jménem kraje jako zřizovatele středních škol pozvala na návštěvu k sobě na krajský úřad. Hejtmanku zajímalo, jaké úskalí v takovémto věku musí člověk při studiu překonávat, z jakých předmětů Naděžda Abrahamová maturovala, či jak vycházela s výrazně mladšími spolužáky, ale i třeba to, zda si mezi nimi našla nějaké přátele. Radního pro oblast školství Milana Váchu zase zajímalo to, zda Naděžda Abrahamová někdy při psaní písemky, či například při distanční výuce, používala nějaké taháky. Já byl to tak jako různě podvádět. Ale jak člověk stárne, tak je mu to jako nepříjemný. Už ve 40 by si připadal jako uliční. Ty jsi sem sdělala taháky. No. Tím se musím zamyslet. Mě to hodně zajímá. Na závěr setkání středočeská hejtmanka Petra Pecková uvedla, že je pro ní Naděžda Abrahamová velkou inspirací a popřála jí mnoho úspěchů v životě. Jste naprosto skvělá. Prostě to, co jste dokázala, je fakt pecka. Jste fakt super. Velká gratulace. Máte můj neskonalý obdiv a musím říct, že jste i moje motivace. Si říkám, že jsi střihla ještě jednu vysokou školu. Máte 2 měsíce od maturity nebo od předání vysvědčení. A co se událo v tom vašem životě za ty 2 měsíce, jak třeba využíváte teď tu získanou zkušenost a tu maturitu v životě? Ano, využívám. Jsem v nové stavební spořitelně, jsem tam velice ráda, mám tam velké úspěchy a maturita vlastně byla podmínka, abych tuto práci mohla dělat nadále. Maturanti obecně občas dostávají za tuto složení maturity nějakou odměnu. Byla i u vás nějaká odměna? Ano, určitě. Byla krásná odměna od mého staršího syna, který mi zakoupil zájezd do Itálie, do mé oblíbené Itálie. A pak jsem se odměnila sama a pořídila jsem si nové auto minulý týden. Budete ještě v nějakém tom vzdělání dál pokračovat, anebo už je to konečná teď se školou? V tuto chvíli zatím nepočítám, že bych šla studovat dále, ale po dnešním setkání, kdo ví, možná bych zkusila Akademii třetího věku. Spokojenost neskrýval ani středočeský radní, ale zároveň také zástupce ředitele střední integrované školy z Příbrami Václav Švenda. Dnes jste, pane radní, na půdě Středočeského kraje přivítal paní Abrahamovou, studentku vaší střední školy, kde jste zároveň zástupcem ředitele. Proč se to setkání vlastně tady konalo? Je to proto, že je to velmi výjimečné. Paní Abrahamová nejen, že je první v Příbrami, které se podařilo dokončit státní maturitu v tomto věku, ale rozhodně v celém kraji a určitě si zasloužila ocenění paní hejtmanky. Je někde ještě v Ostřečerském kraji nějaký podobný takovýhle případ? Zaznamenal se třeba s kolegou radním pro školství, že by se něco takového někde ještě událo? Ne, tak v Příbrami to bylo výjimečné, právě proto došlo k setkání paní hejtmanky s paní Abrahamovou. Jak je škola pyšná na svoji maturantku? Tak také je to první takový případ, který se vlastně povedl, protože není jednoduché v pokročilejším věku nastoupit do školy při zaměstnání a udělat státní maturitu, takže jsme na paní Abrahamovou velmi hrdí.